Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je Zdeněk Chytra. Nemusím ho dále představovat. Zdeňku, vítej. A dnes to nemáme naživo, nejsi tady ve studiu, ale bohužel jenom po Skypeu. Krásný dobrý večer tobě, Vladimíre, velice zdravím do Svobodného rádia a zdravím také posluchače samozřejmě. Tak a my se budeme bavit o tom, co čeká zřejmě Berlín, a nejenom Berlín, ale Německo zítra, a sám si říkal, že to bude asi peklo. Jedná se o to, že se chystají mohutné protesty. Tak protože se tady o tom vůbec neříká, nepíše, tak to, Zdeňku, prosím tebe, přibliž všechno posluchačům podrobněji. Ano, takže v Berlíně se chystá obrovská demonstrace, opět proti, vlastně už se dá říct, že je to protivládní demonstrace, proti vládě Angely Merkelové, a to v souvislosti s těmi koronavirovými nařízeními, kterých mají Němci už plný zuby. A to hlavně z toho důvodu, že ty nařízení už zasahujou do ústavně daných práv, které jsou vlastně těmi nařízeními porušovaný. A tyto demonstrace vlastně začalo uskupení, který je tvořený zejména teda lékaři, potom dalšími aktivisty, který se jmenuje Querdenken 711 Stuttgart. Ty demonstrace začaly vlastně ve Stuttgartu, ještě když byla, řekněme, ten lockdown jako v běhu, tak ve Stuttgartu se jim podařilo vlastně shromáždit na 50 tisíc lidí. O tom se vůbec nikde taky, tuším, v Čechách neinformovalo, nepsalo. Nepsalo nikde. A vlastně tato demonstrace v tom Stuttgartu odstartovala jednu zásadní věc, a to tu, že tohleto uskupení, to Querdenken, se rozšířilo po celém Německu. Já to můžu přiblížit vlastně podobně, jak vznikala Pegida, tak podobným způsobem vznikla i tato skupina. A když tady byla vlastně poslední demonstrace v tom Berlíně, tak média, a převzala to samozřejmě i jak jinak Česká televize, uvedla, že na ulici Strasse der 17. juni, což je ulice, která vede vlastně od Braniborské brány až po Siegessäule, takže tam bylo 17 tisíc lidí. Samozřejmě potom byly zprávy přímo od organizátorů, že je to naprostý nesmysl, protože těch lidí tam bylo něco přes milion. A ono skutečně na tu ulici se vejde, se ten milion lidí krásně vejde. A dá se to odvodit od úplně jednoduché věci. Když byl v roce 2014 Prague Pride, ten Gay Pride, něco podobného jako Prague Pride, tak vlastně ta ulice byla taky úplně celá zaplněná. A tenkrát média řekla, že vlastně se tohodle toho Prideu zúčastnilo 2,5 milionu lidí. Jo? A tady u těchto demonstrace oni tvrdili, že se jí zúčastnilo jenom 17 tisíc. Nicméně... Lži. Česká televize neudělala nic jiného, než jenom převzala od agentury DPA a od samozřejmě veřejnoprávní ARD informace, a tuším, že o tom napsali jenom nějaký krátký článek. Aniž by tady vůbec zřejmě někdo z té České televize byl toho přítomnej. Nicméně faktem zůstává, že těch lidí tady bylo několik desítek tisíc, a uvedli to ti organizátoři. A ti to uvedli na základě toho, kolik vlastně bylo poslaných do Berlína autobusů, kolik bylo vlastně lístků na vlaky a tak dále. Takže oni to dokázali podle toho velice solidně odhadnout. Co se týče teďkon té demonstrace, tak aby oni, vlastně ti organizátoři, se vyhnuli jakýmkoliv pochybnostem a jakýmkoliv spekulacím o těch počtech, těch lidí, kteří sem přijedou, tak oni udělali jednu rafinovanou věc, a to tu, že si objednali
vrtulník, vlastně ze kterého se mají vlastně ten Berlín se má natáčet, jo, aby bylo, aby nemohl nikdo zpochybňovat ty počty těch lidí. No a samozřejmě, když se člověk potom podívá na ty jejich stránky, nebo na Facebook, nebo na Twitter, tak člověk se dostane k těm informacím, odkud, kde, jaký autobusy vyjeli, kolik lidí si, jo, dokonce i právě, jak jsem říkal, tak se objevily i zprávy o tom, že vlastně ty autobusoví dopravci a dokonce i letecké společnosti nabídly ty, ty jízdenky a letenky, takže předpokládá se, že to bude opravdu hodně, řekněme, veliký, já se teď dostanu k tomu, co se já tady se jenom vlastně zeptám, stalo. Ty jsi to nedořekl, o těch leteckých a dopravních společnostech, oni nabídli jízdenky zdarma. No, oni je nenabídli úplně zdarma. Ona, já jsem to slyšel nebo zachytil z více zdrojů, že za prvý ty jízdenky jsou za, jako rozhodně za vlastně velice levné ceny. Jo. Dalo by se říct za provozní. Mm-hmm. Ale oni slíbili vlastně, nebo slíbili, oni řekli, že pokud se podaří vlastně jako schodit tu vládu, že odstoupí, protože ti organizátoři těch demonstrací, oni nechtějí nějak jako s Merkelovou nebo s touhletou vládou vyjednávat. Oni prostě chtějí, aby šla pryč. To je důležitá informace, to si předtím neřekl, ano. Ano. Ten požadavek je, aby vláda odstoupila, aby byla dočasná vláda. V rámci působení té dočasné vlády, aby se v médiích, vlastně aby se osvobodili od té vlády i ty média, a aby v médiích zazněly pravdivé informace týkající se té údajné pandemie a ohledně toho koronaviru a tak dále, aby byly vlastně zveřejněny správný a skutečný data. A potom samozřejmě nový volby. Jo, takže to jsou, aspoň jak já jsem to tady přečetl, tak to jsou ty požadavky, které by měly na té demonstraci zaznít. Zdenku, a ještě mi řekni, nebo nám posluchačům, co bylo takovým spouštěcím mechanismem toho, že se Němci konečně rozhoupali. Oni tam znásilňovali, přepadávali, zabíjeli, okrádali migranti a nic to s nimi nedělalo. A tady najednou milion lidí v ulicích, nahlášených 6 000 demonstrací, to jenom, aby jim to nemohli zakázat, že jo? Tak co bylo tím spouštěcím mechanismem? Já vím, že to byl ty omezení, ale jenom ta omezení díky tomu koronáči, přece to by nestačilo. Tam nebylo tam ještě něco, co je vyhnalo do těch ulic? A tak dvě věci důležitý. Ono samozřejmě, čím vlastně co nejvíc ovlivnilo všechny lidi na začátku, když přišli s tou pandemií, byl to strach. Jo? A ten strach byl z toho, že se bude umírat prostě na koronavirus a všichni umřou a já nevím, co všechno. Jenomže tyhle ty lidi teďkon, co vlastně jezdějí demonstrovat, nebo co toho mají už plný zuby, tak oni mají taky strach, ale z opačné strany. Oni mají strach z té vlády a z toho, co přijde, protože tam zaznívají body jako povinný očkování, povinný testování na ten koronavirus, kdy prostě se ví, že ty PCR testy jsou nepřesný, jo. Potom samozřejmě s tím spojený ty další omezení. Já to přirovnám třeba jako v Melbourne, kde jsou lidi prostě hlídaní třeba už dneska dronama. A to není žádný výmysl, tak to tam prostě je. Jo? Tam lítají prostě nad barákama drony a těma sledují lidi, jestli jsou opravdu uzavřený doma. A takovýhle věci, a tady jde o tu totální kontrolu, nebo o ten strach těch lidí z té totální kontroly toho systému. Jo? Zdenku, a nešáhli oni taky lidem
na peníze. Ty jsi jednou řekl. Ano, a to že... je další, to je právě ta druhá věc, to je právě ten druhý no. důvod. To se týká hlavně firem a podnikatelů, kdy vlastně oni už mají plný zuby toho, že je tady přivádí tenhle ten politický systém, nebo tato vláda, že je přivádí záměrně do krachu. Mm-hmm. Jo? A oni prostě, a my jsme to říkali už dlouhodobě, když se lidi ptali právě na to, proč se Němci nezvednou, když tady mají ty muslimy a uprchlíky a nevím co všechno. No protože Němci se prostě zvednou, až když se jim hrábne na ten jejich blahobyt, na peníze a na ty jejich svobody. Jo? A to už se právě stalo, protože tady velký rozdíl je ten, že přeci jenom při té uprchlické krizi, ano, tak ono to zasáhlo Německo, ale je potřeba si uvědomit, že ho nezasáhlo celoplošně, ale jenom prostě jako lokálně v některých místech, kam například ty ilegální migranty jako ve velkém množství nastrkali. Jo? Ale takový lidi z malých měst nebo z vesnic, jo? Kde prostě neviděli za celý život ani jednoho, řekněme, orientálce nebo Afričana, tak těm jsou takovýhle věci úplně ukradeny. Jo? Ale v momentě, kdy tyhle ty lidi najednou zjistí, že mají zavřený obchody a že prostě nemůžou jet tamhle do města, nebo že jejich děti najednou prostě domů chodějí s tím zdušností, protože musí sedět ve škole s těma hadrama na puse a tak dále, no tak samozřejmě to už se jich týká. To už se moment, týká moment, Zinku, prosím, tebe za chvilku. Já se tě chci jenom zeptat. U nás to chtěli nařídit taky Vojtěch, ministr zdravotnictví, ale hned druhý den to Babiš zrušil a myslím to povinný nošení roušek ve školách, kde se to ve třídě mít nesmě, nemuselo, na chodbách ano, takže to zrušil, ve školách se to nosí. Chceš říct, že v Německu se vyučuje v rouškách, že ty děti v těch rouškách sedí celou vyučovací dobu? Na některých školách jo, a teďkon dokonce chtějí zavést i to, že budou učitelé, dneska to říkali ráno v rádiu, že i učitelé budou mít povinnost mít ty roušky při výuce na sobě, jo. I ty děti samozřejmě. Takže to je prostě něco naprosto, jako já bych řekl, skandálního a neuvěřitelného. Jo, tady už totiž to nejde o nějakou ochranu zdraví, protože když se člověk podívá na ty počty těch, oni říkají, nakažených a to, jo, tak prostě víme, že to nedosahuje ani počtu epidemie, natož pandemie. A přesto oni přitvrzujou. A hlavně, tady je důležité ještě říct jednu věc, jak ty Němci k tomu vlastně přišli. No oni k tomu přišli úplně jednoduše, protože vlastně žádná katastrofa se nekonala, nemocnice zůstaly prázdní. Jo, nikdo vlastně se ve velkém nikde neumíralo. A přesto v médiích pořád zaznívaly zprávy, že přijde druhá vlna na podzim a přijde a budeme muset udělat tohleto a támhleto. A teďkon přišli s tím, že do konce roku, to dneska to odsouhlasili, tuším Bundestag, že zase se do konce roku rušej veškerý jako hromadný akce a veškerý veřejný shromáždění, protože kvůli pandemii. Přitom žádná pandemie zatím není. Ono samozřejmě na podzim, až se ochladí, takže vylítnou počty lidí, kteří mají chřipku a prostě další potíže. Ale to je každý rok. To je prostě každý rok, jo. A lidi už vědí, že se to svede prostě na koronavirus. A ty lidi opravdu nejsou, ne úplně teda všichni, ale ty, co aspoň chodí protestovat, nebo to tak prostě nejsou úplně hloupí. A je zajímavý, že právě tyhle ty protesty teďkon
podporují právě hodně i ty firmy, které při tom prvním lockdownu na tom byly biti. Protože co já mám informaci, tak v Berlíně už od včerejška jsou třeba zemědělci. Jo? Ty jezdí do Berlína teď, bych řekl, docela často, ale nejsou to jenom zemědělci, jsou to autobusoví dopravci, jsou to prostě různý tyhle ty odvětví, které opravdu jako ta druhá, ten druhý lockdown by je už prostě úplně zlikvidoval. Úplně. A to oni a to samozřejmě nikdo nechce. No, tím je spojený taky informace, které se k nám dostávají sice sporadicky, ale přece jenom a většinou přes Facebook, Twitter a ty sociální sítě, že se různě v různých částech světa a od různých těch farmaceutických firm zkoušejí ty vakcíny. A dokonce ve Spojených státech prej těm lidem, kteří se tam dobrovolně přihlásili a byli zdraví, tak mají velký, ale velký problémy. A tak se dokonce obrátili na Billa Gatese a ten to popíral, jo. Takže ono to vypadá všechno, to je moje otázka. Zdenku, není tohle to všechno, jak to tvrdíme my tady a spousta dalších, jenom velký humbuk na to, aby zase víc přitáhli šrouby lidským svobodám vůbec po celém světě? Ale samozřejmě tohleto už vede k naprostý totalitě. To o ničem jiným není. Já nevím, jestli si to zaznamenal Vladimíre nebo posluchači, ale v tom jednom videoposelství tady k té demonstraci, tak tam zazněla informace, která mě naprosto šokovala. A to ta, že WHO prej požaduje, aby roušky se už nosily navždy a natrvalo. Ano. Jo? To je prostě něco tak naprosto skandálního, že samozřejmě, že proti tomuhle tomu se lidi budou bránit, protože oni nasadí všem náhubky, jo, a potom je to už teď krásně tady vidět, například v Berlíně, tady když člověk, nebo v Německu, tady když člověk nemá náhubek, tak já jsem viděl video, kde byl člověk, který vlastně měl atest od lékaře, že ho nosit nemusí ze zdravotních důvodů. Ten průvodčí přišel, řekl mu, že ho jeho atest nezajímá a že ho vylučuje z jízdy. No a jako on se tomu bránil a řekl, ne, jako já nevystoupím, mám zaplacenou jízdenku, mám tady atest platnej. A on, že na ně zavolá policii, no tak na ně zavolal policii. No a co si myslíš, že ta policie udělala? Prostě normálně ho vzali pod krkem a vytáhli ho ven z toho vlaku. Jo? A víš, tady se brzo dostaneme do doby, kdy tu zase budou například jako vyloučený, skupiny lidí. Jo? Já to přirovnám jako k druhé světové válce, třeba nebo k tomu ještě k období předtím, kdy v tramvaji mohli jezdit vepředu normální Němci a druhý vůz byl určen pro Židy. Jo? A prostě my se k tomuhle tomu stavu jako hodně rychle blížíme. A ty Němci si to velice rychle začali uvědomovat. Ano, ale ono to těma rouškama začíná. No jistě. A bude to pokračovat tím, že oni řeknou koronavirus, oni nám budou pořád těch sdělovacích prostředcích pro vládních ve všech zemích světa budou tvrdit, že to není na ústupu, že nemocnice praskají ve všech, budou z nás udržovat strach a nakonec udělají jednu věc. Oni nás budou držet doma s tím, že nám povolí jednou za týden jeden den jít na nákup, chodit do práce, ale jinak budeme muset být zavřený. Ty jsi to správně říkal, že v tom Melbourne lítají drony, které lítají lidi. A dokonce jsem dneska četl, že holka, která někde byla a měla být 14 dní v karanténě v hotelu na vlastní náklady, tak na tu karanténu jela ke svému příteli, se kterým žije. A dostala na naše peníze snad asi 60 000 pokuty.
Hrozný, to je přesně ono. Ano, a ty pokuty tady tím hrozej furt, jo, to jedeš prostě S-bánem nebo U-bánem a tam ti pořád hlásej do kolečka, dokola, jo, zakryjte si ústa a nos, noste ty, jako ty pokrývky prostě toho obličeje, nevystavujte se pokutě 50 euro, jo, to je něco prostě neskutečného. To je něco přitom zajímavý je, že třeba takový bezdomovci, kteří vlastně žijou v naprosto nehygienických podmínkách ano. A jsou na ulici a vlastně přijdou do kontaktu denně, já nevím, s kolika bakteriema, virama, všim, tak zajímavý je, že nikde ani zpráva o tom, že by nějaký z nich umřel na koronavirus, jo? Ano. Ale my, normální lidi, co jezdíme do práce, tak musíme prostě být šikanovaný těma hadrama prostě na puse, jako já se přiznám, já už to prostě nedávám, protože v tom se za ty vedra, co teď byly, v tom se Vladimíre nedalo prostě dejchat. To je utrpení. Já a teď ty starý lidi, a když je vidím, jak oni se chudáci úplně potácejí v těch hadrech, to je něco strašného. To jako, ať se na mě nikdo nezlobí, to je prostě něco neuvěřitelného. Ale já se vrátím k tomu, co jsi říkal, to o tom Melbourne, naprosto tak, jak jsi říkal, k tomu to všemu směřuje. Dokonce v Melbourne prý nesmí ani vlastně dál od svého bydliště než na 5 kilometrů. Jo? Až takhle to tam hlídají. Jo? Oni můžou asi do té práce, že jo? Nebo tak, na nákup v nějaký určený čas, ale jako kde to jsme? A ještě horší situace je v takových těch latinských zemí, jo, třeba takový Chile, jo, tak tam mám zprávy, že tam normálně, tam už od únor, březen, už od března, tuším, tam je nasazená furt armáda, tam ty lidi hlídají úplně jako šíleným způsobem. Tam se dokonce nedají posílat ani žádný zásilky do dneška, nic, prostě to je uzavřený. Oni tyhle ty latinské země, oni jsou vůbec tímhle tím nějak úplně postižený. Já jsem měl dneska odletět na 4 dny na Malorku, neodletěl jsem nikam, protože jsem dostal vlastně zprávy od toho kamaráda, ke kterému jsem tam měl vlastně letět, že se tam, že ho pozavírali hotely a lidi, že tam byli prostě na letištích a že to tam všecko vyhnali, že se tam musí chodit všude v rouškách i na ulicích, nesmí se tam už ani kouřit na ulici, jo? Aby náhodou člověk nevydechoval koronavirus a někoho tím nenakazil. Samozřejmě na plážích to samý, hotely jsou uzavřený, restaurace jsou uzavřený, všichni jsou uzavřený. A víš, co napsal minulý týden Die Welt? Nevím. Die Welt přinesl zprávu, článek, kde uvedl, že ti Španělé, že jo, z těch Baleárských ostrovů, Kanárských ostrovů a to, co tam k tomu patří, takže oni už se vůbec nebojí. Oni už se vůbec nebojí o to, že umřou na koronavirus, ale bojí se, že umřou hlady, protože prostě ten stát je těma nařízeníma nechal úplně zkrachovat. A tady je nutný si uvědomit, že ty lidi na těch ostrovech, že pro ně je ta existence závislá na tom, jaký bude turistický ruch v sezóně. Ano, ano. Protože oni mimo sezónu v podstatě nic nedělají. Oni nemají žádný příjmy. Oni si musí našetřit toho půl roku té sezóny na to, aby toho druhého půl roku z toho taky nějak vyžili. A oni teďko nemají ani korunu. A dostanou prej nějak jednorázově jenom snad 400 euro. Jo. To prostě, to je likvidační. A ty nařízení koron, tyhle ty nesmyslný, nefunkční nařízení, ty v podstatě opravdu budou mít za následek víc životů, než vůbec nějaký jejich koronavirus. To je prostě definitivně jasný už dneska. Já bych řekl, že nejenom tím, že se v podstatě všechny ostatní nemoce přestali léčit, protože všichni jenom koronáč a v podstatě ani nechtějí nemocnice brát, já nevím, třeba s infarktem nebo onkologické opatření. Já jsem nedávno četl, že
na operace se prodloužila doba na čekání až po tom koronaviru strašlivě dlouho. Mm-hmm. Ale druhá věc, nemyslíš si, Zdenku, že teď, když jsem mluvil o těch ostrovech španělských, že to povede k jedné věci. Když nebudou mít lidi co jíst, tak začnou rabovat. Budou si vzít tam, kde to jídlo je. To znamená, no, z těch ostrovů přijdou do toho pevnického Španělska a začnou tam prostě si to jídlo brát bez peněz sami. To, co se teď děje ve Spojených státech. Neobáváš se toho i v Německu? Neobávám. Ona by vláda tady v Německu nedošla tak daleko, že by nezajistila jako přísun potravy. Jo? Mm-hmm. To si nemyslím. Ale ty lidi na těch ostrovech, já vím, že při tom prvním lockdownu, to znamená, když se vlastně uzavřeli letiště, že jo, a to, tak ono jim tam, třeba právě na té Malorce jim tam došly zásoby jídla. Mm. A žádný nový nepřicházeli. Mm-hmm. Jo, oni tam byli chvíli opravdu za prvý úplně odříznutý, ale za druhý oni tam neměli opravdu ty zásoby. A jako neměli tam v podstatě, když se to tak řekne, co jíst. Jo. Mm-hmm. A pak to zásobování teda obnovili alespoň nějak, ale ty lidi, ty jakmile je odříznou, tak to je pro ně prostě samozřejmě katastrofa. A oni tam nemají jít kam rabovat, protože tam nic není. Na pevnině je to samozřejmě něco jiného. Já jsem říkal, že by se přesunuli na pevninu. No, a je to logický. Prostě lidi jakmile nebudou mít co jíst, no tak samozřejmě, že začnou rabovat. Mm-hmm. Jo? Ale já si nemyslím, že oni by to nechali dojít takhle daleko. Oni by ty přísuny těch potravin a tu výrobu a to by zachovali, zanechali, nebo jo, rozumíš. Ale prostě furt budou utahovat ty šrouby, furt je budou utahovat, až ty lidi opravdu úplně si, jak se to říká, prostě zotročí natolik, že ty lidi prostě potom budou mít jak poslušný ovce. No. Ale já bych chtěl ještě říct k té demonstraci, co tu zítra bude, jednu strašně důležitou věc. On totiž to, tu demonstraci včera nebo převčírem berlínský senát zrušil. On ji zakázal. Ano, to jsem čet. A samozřejmě tady je ten, že jo, ta zelená, zelenorudá ta koalice, tyhle ty liberálové. Oni tím, že jí zrušili tu demonstraci a vlastně jim to posvětil i soud, tak oni tím udělali strašný přešlap. Protože v momentě, kdy oni takovýmhle drastickým způsobem sáhli lidem na ty ústavně daný práva, jako právo shromažďovací a hlavně právo na vyjádření svýho názoru, tak se zvedla vlna lidí, která by v životě demonstrovat nešla. Nikdy. A to i přesto, že média tyhle demonstrace samozřejmě nazývají jako demonstrace pravicových radikálů, jo? Protože vědí, že tohle na Němce jakože platí. Jenomže ani v tomhle případě, Vladimíre, už to na ty Němce neplatí, protože jim je to úplně jedno. Už jsou pořádně naštvaný. Ano, ty Němci už jsou, opravdu některý z nich už jsou tak naštvaný, že tohle, ten zákaz, který ten berlínský senát vydal, tak ten jim, jak se říká, otevřel oči. A opravdu už se probudili a už zjistili, o co tady ve skutečnosti jde. Že tady jde opravdu o to, ty lidi, těm lidem ubírat jejich ústavně daný práva a v podstatě... Zotročovat je. Ono se to hned při té první vlně objevilo takové náznaky, teď se to znova objevuje, a to je, že jak jsou nebezpečné peníze.
Jo, protože ano, na těch se to ano. přenáší. Jak je lepší je nemít ano. ty peníze. Dokonce já jsem nějaká Jižní Korea všechny peníze spálila kvůli koronaviru, aby nebyly nakazeny a vytiskla nový. A já se obávám, Zdenku, že to bude další krok v rámci zachování zdraví národů, ano. že ano. oni budou zakazovat platbu v hotovosti. Ano, ano, a oni to i tady takhle říkají. Už. Ten plán na to zrušení té hotovosti právě z toho, že se tím přenáší jakože ty viry a ten koronavirus, to už tady zaznělo. A to se těm lidem samozřejmě taky nelíbí, protože ty lidi, oni totiž to zjišťují jednu úplně zásadní věc. Všichni, co vlastně poukazovali na čínský režim, na to, co se tam děje, že tam v podstatě už je téměř teda hotovost jako zrušena, že se tam platí přes mobily, že jsou tam nějaký, tuším se tomu říká, sociální kredity, když je člověk nepohodlný režimu, tak mu z toho ubírají ty body, že jo, strhávají mu peníze a ano, tak dále. Ano, nesmíš jít ven třeba. Ano, tak to samý, když to samý chtějí ale zavést tady. To je úplně to samý, kam to směřuje. A ty lidi to prostě vědí. Těm lidem už to došlo, takže proto teďkon se zvedá takovej ten odpor, jo? A ty lidi to prostě nechtějí, protože Němci, ať jsou jaký jsou, tak oni si prostě na tyhle ty fundamentální svobody sáhnout nenechají, prostě nenechají. Jenom je smutný, že nejdřív musel, že toto tohle, to, co teďka dělají, nedělali před 5 lety, když Merkelová začala to osidlování těmi novoněmci, těmi novými Evropany. A že jim to v podstatě nevadilo. Ale když se řekl správně, ono to je i tady vidět. Lidé z velkých měst, ať už se jedná o Prahu, Ostravu, Brno, Olomouc, tak tam s těmi Černochy a Araby, s těma zafáčovanýma ženskýma, tak se setkávají. Lidi na venkově ne, protože co by tam zatím dělali, že jo? A v tom Německu je to s těmi migrací taky, ale to je nezvedlo. Ale jakmile se jim šahne na to, že jim omezujou jim svobody a hlavně přicházejí o peníze, protože samozřejmě to je taky důvod, proč se ta hysterie dělá. Ano, to je hlavní důvod, ekonomický, ano, hlavní. Tak vysvětli, pokračuj. Ano. Protože ano, já jsem chtěl jenom říct, že ten plán toho nového světového řádu přece byl, že do nejpozdějšího roce 2021 dojde k začátku chudnutí i středních a vyšších vrstev. Ano. A je to tady, je to přesně naplánované. Ten koronavir byl vypuštěný v dobu, kterou si naplánovali. Ano, je to, já tomu samozřejmě stejně tak, jako spousta dalších lidí, tak tomu samozřejmě naprosto s tím souhlasím. To jako bez debaty. A samozřejmě ten zájem je tam jasně daný. Merkelová měla údajně, já jsem to teda neslyšel, ale dozvěděl jsem se to v práci, že Merkelová měla údajně nějak před 3-4 dněma říct v televizi, že máme všichni připravit na to, že budeme v podstatě, abych to teď špatně neformuloval, že v podstatě všichni přijdeme jako o peníze, a že budeme mít, ale že se budeme muset solidárně rozdělit, aby jsme měli všichni tak nějak jako stejně. No tak co to je? Vy to známe z minulosti, co to je? S kým se chce dělit? Němci s Němcemi? Aby Němci s migranty? Stejně, že... Jak to myslela, to Stěnku? No myslela to tak, že prostě asi nový socialismus, nebo já nevím. Prostě, že ty bohatší asi budou muset se podělit s těma lidma, kteří přijdou o práci a nebudou mít žádný peníze. Já jsem jenom myslel, jestli to nemyslí na ty migranty. Ne, vůbec. To myslela celoplošně. No tak to je jasný, to se lidem nebude líbit, protože aby to by bylo
Ani ne, to by byla totalita jako hrom, kdyby nařizovali lidem, že vy máte tady dům, tak tam se vejde 10 lidí, jo, a vy jste tam 4, prd, tady máte 6 lidí, a co vám to líbí nebo nelíbí. No to je hrozný. Hrozná představa. Je, jako ty lidi se toho strašně bojí. Opravdu, oni se toho začínají velice obávat a z toho důvodu taky sílí ta vlna těch protestů a jsou požadavky na to, aby prostě vláda skončila. Protože, jak jsem říkal, tak ona už to spousta lidí jako prokoupla, o co tady jde. Tam samozřejmě je to podložený i na vyjádření různých lékařů. Teď tuším, jsem dneska četl taky článek, že nějaký epidemiolog nebo virolog nebo co, že snad skončil nebo skončí. Začíná se to hroutit i řekněme na té druhé straně. Jako na ty lékařské bázi, jo? Ano. No jako tady lékaři jsou rozděleni úplně šíleně, jo. No. Tady jedni jsou úplně hystericky, jakože koronavirus nás všechny zabije. Další jsou takový ty, co o tom radši vůbec nemluvějí. A potom jsou tady ty, kteří prostě říkají, že to je naprostý nesmysl, co se kolem toho viru povídá, jo? Že jsou to prostě naprostý nesmysly a podvody. A ty samozřejmě jako se aktivně k tomu nějakým způsobem vyjadřujou. Takže tato lékařská, řekněme, obec je prostě taky rozdělený. Jako rozdělení jsou tady lidi neskutečným způsobem. Já jsem třeba včera jel taky, tuším, v S-Bahnu a tam úplně nějaký Němec starší, ten úplně hystericky, ale úplně hystericky tam ječel na nějakýho mladýho kluka, že má jako si držet od něj 1,5 metru odstup, jo, přitom jako byl poloplnej ten vlak, tam jako kdyby každý měl držet odstup 1,5 metru, tak jako nevím, to by asi museli ty lidi cestovat na střeše. Ale úplně jak až agresivně, jo, prostě ty lidi jsou úplně, a na druhou stranu pak máš takový lidi, třeba jak se k tomu přiznám, už dneska úplně jako jsem já, který prostě držkujou, jo, jenom co vlezou do nějaký tý tramvaje nebo toho metra prostě a musí mít ten hadr na tý hubě, no. Protože já říkám, já už jsem na to prostě alergický. A spousta lidí, už to ty lidi prostě nebaví. A to samozřejmě není spojené jenom s těma hadrama, to je s těma dalšíma věcmi, o kterýma jsme se bavili. Zdenku, myslíš si, že i kdyby tam bylo 1 milion lidí, nebo i 2 miliony lidí, ale byla to jedna demonstrace, nebylo to v ostatních městech, myslíš si, že by ta vláda Merkelová na to brala vůbec nějaký potaz? Neměly by ty demonstrace být masivní ve všech velkých městech? Třeba já nevím, co, jak se staví k tomuhle tomu všemu Bavorsko. Ale jak nejlidnatější země. Jak se k tomu staví přímo Bavorsko, to já přesně nevím. Já jsem se k těm informacím takhle jako nedostal, ale vím, že právě tahle to uskupení, to Querdenken, tak oni mají v těch centrálních velkých městech svoje, jo, jak jsem to přirovnával k týpek, kde už vznikala. A oni tam samozřejmě chodí protestovat. Takže akorát se o tom nikde nemluví a nikde nepíše. Jo? A ten Berlín, ten je zásadní v tom, že za prvý je tady spolková vláda, ano. A za druhý, aspoň podle těch informací, které jsou dostupné, tak oni sem chtějí přijet, jo, ale prý, nevím to s úplnou jistotou, ale prý mají v úmyslu tady prostě zůstat do té doby, než prostě ta vláda nepodá tu demisi. Oni nechtějí nikam jinam jako odejít, ale jestli to udělají nebo neudělají, to už je otázka. Nicméně zajímavá informace je, že například
na téhle demonstraci zítra vystoupí Robert Fitzgerald Kennedy Jr., který jim přislíbil účast a bude tam promlouvat. Takže ono pro ten zelený berlínský senát prostě je tohleto dost, řekněme, jako pro něj je tahle ta iniciativa strašně horký brambor, protože prostě to, co dokázali oni, to se zatím nepovedlo jako skoro vůbec, řekněme nikomu. No a je to taky daný, ale díky tomu, že opravdu ty korona nařízení zasáhly úplně všechny vrstvy lidí a zasáhly úplně v podstatě všechny odvětví. Jo? A to jim v podstatě pomohlo tak k tomu, k té podpoře, no, řekněme. Já jsem hrozně zvědavý, zdali se to v našem mainstreamu vůbec objeví, jaké tam budou počty, protože to je typické, že když se to hodí do krámu, tak se to několikanásobně navýší, dokonce se dělají, a jsou na to triky, každý člověk, který dělá v novinách dokumentární fotky, jak ty ilustrační fotky k těm svým článkům, tak ví, jak se dělá ze skupinky lidí veliký dáv, jo, to je jenom správným úhlem postavení, a to takže to víme. A ano. Když se jim to nehodí, no tak udělají z velkého davu zase pár jedinců. Takže jsem hrozně zvědavý. Určitě to budeš sledovat, tak nám potom dej vědět, samozřejmě, kolik tam opravdu těch lidí bylo, protože já jsem přesvědčený o tom, že to tady v televizi nebude a že to nebude ani na nějakých těch mainstreamech. To rozhodně pochybuju o tom, protože tohle je tak horký brambor, akor když se to dotýká přímo německé vlády, že to budou média jako hodně tutlat, ale já tam za prvý budu osobně a za druhý já se pokusím najít i streamy, třeba jestli oni budou mít živě z tý helikoptéry, tak aby lidi viděli, jo, kolik lidí přijde a říkám, jako jestliže se sem třeba právě sjedou nebo sjeli už i žlutý vesty z Francie, jo, jak jsem zmiňoval, ty zemědělce a další prostě, tak jako by to mohlo být opravdu dost, řekněme, dost veliký. A ještě jedna strašně zajímavá a strašně důležitá věc, co se týče těchto demonstrace, nebo i tý předchozí. Tady, na té demonstraci, už se sešli úplně všichni. Tady stojí například, protože samozřejmě nebudeme si namlouvat, na ty demonstrace přijdou i, že jo, nějaký ty radikální skupiny, jo, ty chodí prostě všude, ale je zajímavý, že tady stojí, řekněme, říšský, předváleční německý vlajky a vedle nich stojí skupina lidí s duhovejma vlajkama a oni protestují za jednu věc. Jo. Prostě všichni se teďkon spojujou, ty nesmířitelné proudy tak se spojujou v jeden, řekněme, takovej šik lidí, který jdou prostě za tím jedním společným cílem, protože už zjistili, že vlastně tohle je ohrožuje úplně všechny bez ohledu na to, do jaký skupiny se oni zařazují. Jedinou výjimkou, která tady je, tak jsou samozřejmě ty radikální levičáci Antifa, ale už ne úplně všichni, oni jsou totiž to právě rozdělení, ale takový, řekněme, ty, co jsou pod tím úplně přímým vlivem těch neziskovek a já si dovolím říct, že jsou i placený a tak dále, tak ty samozřejmě budou dělat a dělají, řekněme, ten bordel z té druhé strany, jo? Že vlastně útočí na tu demonstraci. No, toho jsem se obával, jestli Antifa to nebude rozbíjet a nebude dělat opravdu takové věci, které by umožnili policii tvrdě zasáhnout.
Ale oni jako dělat budou, ale oni většinou stojí mimo. A tentokrát, jestli to bude tak jako minulé, tak tentokrát ty, co budou stát uvnitř té demonstrace, tak rozhodně ne proto, aby dělali bordel tam a jako, aby nějak jako poškodili zevnitř tu demonstraci, jestli jsem se správně vyjádřil, ale proto, protože prostě budou demonstrovat za to, proti čemu je ta demonstrace určena. To znamená, že oni budou společně demonstrovat za stejnou věc, teda to je proti těm Ano, tomu. to, oni, to bylo už minule právě. A to je ten paradox, že oni se vlastně v téhletý otázce spojili všichni dohromady proti té vládě. Jo. Takže ona si tímhletím, paní Merkelová a celý to Bundesregierung, pěkně teda jako podřezali pod sebou větev. Slyším, že tam máš nějak veselé, tam se upratuje, ne? Jo, no tady. Já, Jo. takže vrátíme se k tomu. Já jsem ani nevěděl, že to je tak slyšet, no. No, oni ty Tak se mikrofony, omlouvám. oni to, ty mikrofony to berou opravdu hodně. Jo. Takže prosím tebe, Zdenku, ta demonstrace se má konat zítra, v Ano. sobotu. Ta demonstrace se koná zítra. Měla by vlastně ti organizátoři tu demonstraci svolali, nebo ty demonstranty svolali na 10. hodinu, ale oni přijdou, ale ona oficiálně začíná v 10 hodin 30 minut. Potom by měl být nějaký ten průvod a teprve až odpoledne, nějak kolem 16:30 tuším, až do 18:30 by měl být nějaký to vystoupení a tyhle ty věci. Ale jak přesně, ti teďkon neřeknu, to bych musel tady dohledat, protože si to Jasný, úplně z jasný, hlavy to není nepamatuju. tak důležité. Mě spíš zajímá, proč se tam objevil mladý Robert Kennedy, protože já jsem vůbec nikdy zatím nezaregistroval, on patří k té elitě americké, která podporuje demokraty a to samozřejmě podporuje Deep State, a dělají tyhle opatření, takže To já je, jsem tak to nikdy já nevím, neslyšel. jestli zrovna on. No já právě o něm nikdy neslyšel, jako že by se strhnul od tohohle toho trendu, nevím, neslyšel jsem o něm nikdy nic. Já, co jsem zaslechl zprávy, tak on by měl snad být v nějakém jako dobrém vztahu s Donaldem Trumpem, ale nejsem si tím úplně jistý. Jako No, to by každopádně. byla pecka, protože rodina, klan bytostně k demokratům, aby on byl v dobrým vztahu s republikánem a navíc s Trumpem, no tak to bych se nedivil, že ho tam ty organizátoři pozvali. On je aktivista, právník a je proti vakcínám. A je proti vakcínám. On je Tak aktivista jasně, proti vakcínám, takže ano. rozhodně nebude s Deep Statem. To nepřichází v úvahu. Tak to nebude To pod, se ano. vylučuje. Jasně. Takže Tak ten tam má co dělat, ano. takže ano. Takže ano. Takže člověk, jak se říká, na správném místě. Ano, to je, ale znovu říkám, tady jsem o něm nikdy nic, žádnou zprávu neslyšel, ani to, že je proti vakcíně, nic o něm jsem neslyšel, nečetl ani jednou, jedinkrát. A to pročítáme ty informace i z toho mainstreamu velice pozorně, protože to prezentujeme potom, že jo. Takže jsem to tady u nás neslyšel, je to pro mě velký překvapení. No, já, co se týče toho zítřka, tak já si samozřejmě ten jeho projev nebo proslov poslechnu a já když tak o tom přinesu nějakou zprávu, třeba v dalším vysílání nebo ti pošlu nějaký výtah z toho, to jako není problém, To by si byl ale hodnej, no. jako vím, že se kolem toho dneska taky strhla taková, protože oni to zveřejnili dneska, ti organizátoři, a vím, že se kolem toho strhla taky docela taková jako mediální taková ne bouře, ale prostě psalo se o tom. Jo, psalo se o tom. A ještě jednu věc jsem zapomněl říct, a ta je velice důležitá. Představ si, že deník Bild
to je ten, řekněme něco jako u nás Blesk, takový ten hodně velký bulvární deník, tak i ten, respektive ti jeho redaktoři, protože tam byla redaktorka s redaktorem a oni udělali interview na to téma, kdy vlastně zavřeli, zrušil ten senát tu demonstraci. Hmm. A oni se spolu bavili. A představ si, že oni podpořili to právo těch lidí na to tu demonstraci mít. Hmm. Oni to podpořili. A dokonce ten moderátor v tom videu, nebo v tom rozhovoru přímo řekl, že vidí jako naprosto relevantní, když ty lidi i přes ten zákaz na tu demonstraci půjdou, i přesto, že je zrušená. Že on to považuje za naplnění ústavního práva a že jako v tom zrušení, že prostě jako jeho osobně by to nezajímalo. Ale jo? Teď by mě zajímalo zase mě, Zdenku. Teď si mě přivedl k takovému přemýšlení. Mm-hmm. Oni sice nahlásili 6 000 různých těch demonstrací. 6,5, no. ale tato berlínská je zakázaná. Co když na ně pošlou vojsko a policii, protože ta demonstrace je nepovolená? Tohle to je přece oblíbená hláška naší policii. Naší policie. Oni samozřejmě podali odvolání a správní soud dneska vydal rozsudek, že ten zákaz té demonstrace je neplatný. Takže vlastně teď už ta demonstrace je zase jakože oficiálně povolená. I když tam ještě to nenabylo právní moci a samozřejmě, co udělal berlínský senát. Okamžitě se odvolal k vyšší instanci. Takže ještě to není úplně jako na 100%, ale ten správní soud to prostě to vyjádření takovýhle dal. A jestli tě zajímá, proč zrovna třeba Bild vlastně řekněme podpořil tuhletu věc, protože my víme, že ty média jsou pod velkým vlivem režimu. Ano, tady víme. V Německu to víme. Ano, tak odpověď je jednoduchá. Protože když byl první lockdown, tak všechny tyhle ty obrovský média, ať už to byl Welt, ať už to byl Bild, ať už to byl Spiegel, ať už to byly jakýkoliv, tak oni skoro zkrachovali, protože ty firmy, oni jim nechtěli, samozřejmě si nekupovali reklamy. Reklamu, ano. Jo? Takže oni na tom ty média vlastně byli naprosto... oni byli jedni z těch, kteří na tom byli vůbec téměř nejvíc byti, jako ekonomicky. A oni už prostě nechtějí, protože přece jenom je to taky biznis, že jo? No samozřejmě, takže, hlavně biznis. A hlavně tady jde o to, že ano, Merklová sice některým těm, řekněme, vydavatelům nebo nakladatelům dala obrovský peníze ze státního rozpočtu, jenomže ono to bylo krásně vidět, na obsahu v těch denících, protože se tam psalo jenom pro, řekněme, pro vládně, ale to bylo tak evidentní, to se nedalo ani číst. Jo? A samozřejmě tohleto, ty deníky, ať jsou jakýkoliv, tak oni za tuhletu hranici jako taky už asi zřejmě nechtějí přecházet. Jo? Takže ono samozřejmě to má víc rozměrů a víc prostě a větší rozsah, než jako tady asi máme, nebo budeme mít čas jako dát dohromady. Nicméně to s tím Bildem, to byla teda rána. A to byla rána hlavně pro vládu, protože s tímhletím asi nikdo nepočítal. To je to samé, jako kdyby najednou Blesk začal psát proti Babišovi, že jo? Takhle oni píšou proti Babišovi, ale kdyby začal psát proti Milionu chvilek, proti Minářovi a demobloku. To znamená úplně opačně. Ale stejně nevím, zdali to vůbec bude mít nějaký vliv na tu vládu. Podívej se, u nás se dělali největší demonstrace od listopadu 89, tvrdil pan
pan Sudeťák, nebo prosudeťák Minář, on je zvolňán, tam Sudety nebyly. A nic se nedělo, protože Babiš na to normálně kašle. Já se domnívám, že ta vláda, Angela Merkelová už vůbec ne, ta nemůže přece rozhodovat sama, protože ona poslouchá na slovo. Ona přece nerozhoduje sama, ona na slovo poslouchá páničky. A ty páničky, ty sídlejí v těch palácích Rothschildu a Rockefelleru. Myslíš si, že by to, že ta demonstrace, i když dobře míněná, že by měla nakonec takovou sílu, že by to rozhoupalo tu vládu, aby padla a vypsala předčasné volby? To je těžko říct. Jo, to je těžko říct, protože já nevím, co se tam zítra bude všechno dít. Každopádně, co vím, tak tato demonstrace není samozřejmě jako jediná. Ono těch demonstrací 500, oni neproběhnou samozřejmě všechny. Ne, to bylo schválně, aby je zahltili, ano. Tak, ale vím, že bude probíhat ještě další demonstrace, která proběhne, řekněme, paralelně s touhletou, a to má být před americkou a ruskou ambasádou. A prosím tě, ta demonstrace má být za to, aby byly podepsány konečně mírové dohody, které by uzavřely vlastně druhou světovou válku. Oni Protože do dneška mírové dohody podepsané žádné nejsou. Ano, nejsou, já vím. Takže ty Němci to tady berou teďkon v podstatě všechno z gruntu, když se to tak vezme. Jo? Ještě by tam měli vzít tu nadvládu teďka v těch městech už vládnou, v některých městech vládnou už v podstatě soud čtvrtě, kde jsem četl, že už se tam ani vojsko neodvažuje v Německu, jo, že tam už vládne šaria. Tak s tím by se mělo něco dělat taky. Tak oni, ono třeba, jakým je to městě, Düsseldorf, myslím, tak tam nějaká taková část je, dokonce byla o tom i reportáž. Samozřejmě, když se podíváme tady na berlínský Neukölln, tak to je taky vůbec téma jako samo pro sebe. Ale ano, s tím by se určitě dělat něco mělo, dokonce dělat něco musí. Ale jak říkám, to jsou problémy, které jsou, řekněme, lokální a rozrůstají se pomalu. Jo? Kdežto přece jenom tato situace kolem korony je jiná. To je prostě rána pro všechny naraz. Je to jasný, no. Takže, Zdenku, běhlo to jako voda, díky za informace. Vážení přátelé, vy můžete psát SMSky z dotazy na Zdenka Chytru a počtat na 9, můžete volat. A nejenom, nemusí se jednat jenom o téma, které jsme se teď bavili tu hodinku, protože to je jedna z největších, aspoň se domníváme, že to bude jedna z největších demonstrací posledních let, vlastně v Německu, a může to ovlivnit i dění v dalších zemích Evropy. Takže ale můžete volat na jakékoliv téma, na telefon 731 720 756 anebo psát dotazy s SMS-kami. No a Zdenku, my si teď dáme 4 hodinku přestávku. Ano. A ve 16:15 se budu zase těšit na slyšenou, ano? Já se taky těším na slyšenou. Tak zatím. Zatím je po přestávce a já volám Zdenka Chytru do Berlína. Slyšíme se? Tak Vladimíre, já tě slyším velmi dobře, ještě jednou zdravím. Já taky tě zdravím ještě jednou, dobrý večer. A já, než dám prostor vám, vážení přátelé, posluchači, tak mám ještě jeden dotaz na Zdenka. Ty jsi byl 15. jeden z panelistů řečníků v Příčovech. Jak na tebe působila ta atmosféra, jak se ti tam líbilo, byl jsi tam poprvé, tak pohovoř o tvých dojmech z té celé akce. Tak já vzhledem k tomu, že jsem tam byl s Ivanou Schneiderovou a my jsme tam měli i ten stánek Trajší rodina a
nazbírali jsme tam teda docela hodně podpisů právě pod petice proti Istanbulu a proti manželství pro všechny, ano. Tak jsem nezaregistroval úplně všechny ty řečníky, ale nakonec teda se tam objevil i předseda SPD Tomio Okamura. Účast, kterou tam měl mít za Trikoloru ten Václav Klaus mladší, tak ten tam nakonec nepřijel. Mně to přišlo jako příjemné setkání, protože tam byla většina lidí, se kterými už jsem se takhle za ty roky jako někdy někde setkal. Byly tam samozřejmě i nový tváře, ale já si myslím, že to bylo jako v takovým řekněme fajn duchu. No. Já jsem teda velice kvitoval s povděkem, že se tam nakonec neodvážil přijet Václav Klaus mladší. A já jsem se obával toho, že to Trikolora uchopí a že si z toho udělá předvolební meeting. Naštěstí se to nestalo, takže se to neslo v tom vlasteneckém duchu. I když na jednu stranu byli tam i tak někteří lidé, se kterými já jako se srovnat nemohu. A mám na mysli Igora Němce, protože o tom jsem nikdy v životě neslyšel, že by pronesl něco vlasteneckého. Jaromír Novotný, vyjednávač vedle pana Teličky, který si vyjednal takový nesmyslný a špatný přístupový dohovory s Evropskou unií, že z toho vydělal 100 miliony, tak on tam byl vedle něj vyjednávač do NATO bez našeho referenda, tak s těmi lidmi jako moc já nesouzním. Nicméně jsem velice dobře hodnotil, že to nebyla akce Trikolory a že se to opravdu potom až na tyto výjimky neslo v tom vlasteneckém duchu a byl jsem za to rád. Já taky velice a já jsem byl rád za jednu věc a to ještě za jednu věc a to za to, že vlastně když jsem tam měl ten, nebo když byl ten blok, kde jsem byl já, takže jsem měl to štěstí, že jsem mohl sedět vedle pana Kurase, on je prostě pro mě úžasný člověk a kousek ode mě tam seděla i Monika Piloni. Já vím, takže to jasný, viděli. Že to bylo takový jako celkem příjemný. Nicméně ale jednu kritiku, ale teďko ne na organizátorku té akce, ale na řekněme v podstatě ani nevím, na koho bych tu kritiku měl vníst, ale víš, mě překvapila Vladimíra jedna věc, jo? Že tam byly 17 provokatérů přišlo nám všem zase jako si zanadávat, oni se k nám teda nedostali. Ale představ si, že kvůli těmhletěm 17 provokatérům, samozřejmě vyslaných těmi neziskovkami politickými, tak, že byl nasazený vrtulník a tři jako ty těžký policejní vozidla. Jo? A já se teda ptám, jako jestli je vůbec nutný v podstatě, nebo takhle, já bych jim to nechal zaplatit. Ano. Jo? Protože 17 lidí, jo, jako sledovat helikoptérou a prosím pěkně, oni šli několik kilometrů, jo, takže ta helikoptéra musela být ve vzduchu nějakou dobu. Jo, a do toho ještě tři takovýhle prostě vozidla a to, jako to mi přijde, to mi přišlo dost hodně právě přehnaný. Jo, takže, no, ono v loni, Zdenku, tam policajti nebyli a přišel tam průvod taky asi 20-30 těch duháčů, jak jsme jim říkali, protože v té době se konal v Praze ten duhovej pochod. A ty tam přišli až těsně k tomu plotu a dovnitř se teda taky neodvážili, to by dostali asi na budku. A tam povykovali, pokřikovali a rušili celý ten průběh poměrně dost dlouho. Až teprve, když se zavolali policisté, oznámilo se jim to, že se volalo pro policajty a ty opravdu přijeli, ti policajti,
tak toho teprve nechali. No a takže asi z tohoto důvodu to tam bylo takhle hodně obšancovaný. Každopádně máš pravdu, já bych jim to nechal zaplatit, protože to stálo veliký peníze. Já jsem tenkrát někde četl, že hodina letu vrtulníku stojí snad $30,000, ale nevím, jestli jsem se někde nepřehlídl. Je to hrozně drahý, no. Ne, to asi tak může klidně jako souhlasit s tou posádkou a s tím všem určitě, jo. No, takže jako tohle to byla jediná taková věc, která na tom byla v podstatě jakože negativní, no. Jinak, jak říkám, bylo to tam, řekněme, příjemný a ta účast byla veliká. Ano, jo? Ano, slyšel jsem. Takže to jsem teda koukal. Jak říkám, no, nakonec to bylo fajn a nakonec z toho nebyla předvolební kampaň. Takže jako jo. Ano, bylo to dobrý a říkám, já jsem velice byl rád, že tam Klaus nepřijel a on byl někde jinde. A tam klidně mohl, kdyby chtěl, tak by tam přijel. Já si myslím, že on dostal strach. A podle mého názoru udělal chybu, protože jsem se zase dozvěděl od lidí, kteří tam byli, a jsou to naši posluchači, vydali informace, že tam byl stánek Trikolory, ale u toho stánku Trikolory moc lidí nebylo. Jo, tak já jsem tam byl taky. Já jsem se dokonce bavil i s Ivankou Kohoutovou, s ředitelkou, že jo, z kauzy muslimské šátku známe. Ano. Takže s panem generálem Blaškem jsem si tam chvilku popovídal. Tam bylo spousta zajímavých prostě lidí. Mm-hmm. A já myslím, že takovýhle setkání, že doufám, že by to mohlo být i příští rok. Já jsem od Petra Hampa slyšel, že to připravují jako pravidelně. No. Tak je to fajn. Tak, no. Každopádně já se těším na setkání Svobodního rádia. Ano, 12. Já věřím a doufám, že nám to Hamáček nezakáže. Mm-hmm. Jo, i když tam bude, počítám, víc jak 100 lidí, takže se bude muset vevnitř v tom sále mít ty roušky, protože tam určitě budou nasazení, jako každý rok tam je nasazený někdo z těch mainstreamových zaplacených novinářů a píšou lži, nepíšou pravdu, píšou lži, tak uvidíme. Ale tak já věřím, že tam přijede hodně lidí, všechny srdečně zvem, rád si s vámi se všemi popovídám, jak bude čas. A ono to opravdu je skvělé, když se člověk pozná osobně. Tak, je to přesně tak a hlavně teďkon si myslím, že to setkání právě toho Svobodného rádia bude i symbolicky velice důležitý právě jako i díky tomu, co se teďko neděje, že se snaží prostě opravdu šlapat tvrdě po té svobodě toho vyjadřování vlastního názoru. Jo? A to Německo teďko toto ukázalo prostě úplně v celý svý nahotě. Já jenom k tomu připomenu, že jsem dostal takový screenshot z Berliner Zeitung, kde byly dva články, kdy se vlastně berlínský, tuším, že primátor, tak on v tom jednom článku odsuzuje prostě demonstraci proti teda těm nařízením a že to je pravičácká akce a kdesi cosi. A v druhém článku, kde vlastně se ho média ptali, proč se zúčastnil demonstraci, kde byli levicoví radikálové, tak řekl, no na každý demonstraci prostě přijdou nějaký radikálové, ale to pro mě není důvod, abych tam nechodil vyjádřit svůj názor a demokracie musí být. Jo, takže prostě to je ta doppelmoral, to je ta dvojitá morálka. Ano. A oni ale oni těma lžema, který a těma manipulacema, který jedou vlastně už několik let, tak ono se to teďkon otáčí proti ním, což je na jednu stranu, řekněme, velice dobrý znamení. Jo? No, kdyby se to podařilo
v Německu, že by se zatřásla vláda Merkelové a upsali ten její kabinet, který já nazývám, že to je kabinet čtvrté říše velkoněmecké, tak by to no, bylo já jenom to nazývám taky tak. Tak jdeme na otázky. Mám tady od v podstatě první SMS-ku. Dobrý den. 11.4.2017 vyšel na Parlamentních listech v překladu text Roberta Kennedyho juniora o válce v Sýrii. A teď paní posluchačka cituje. Ale já vemu nejdřív telefon a potom to dočtu, ano. Jo? Ano. Tak, teď ten telefon vemu. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se, dobře. Dobrý večer, Pepa ze severu, zdravím Zendu. Zdravím vás, vážený pane Kapale. Chci zdravím. Se zeptat z Dendy. Ahoj, Zendo, chci se zeptat, ahoj. Prosím tě, jak jsi tam mluvil o tom spojování, že vlastně i ty levičáci a tyhle ty, že všichni jako jdou za tu jednu věc. Co muslimové, co v Německu muslimové, že těm taky museli zavřít kebabárny a co oni na to, nebo jak se tam tváří tato komunita v Německu. Děkuju, budu poslouchat. Dobře. Ahoj. Ahoj. Já myslím, že určitě někteří z nich tam jako taky jsou, jo, protože jak říkám, tohle se prostě dotýká všech a přesně jak říkal Pepa, prostě tam tato demonstrace není směrovaná jako za názor nějaký jedné skupiny vyhraněný, jo, to je prostě věc, která se opravdu týká všech a proto je ta demonstrace takhle smíšená. Tak já bych jenom připomněl, že v době toho domácího vězení v Německu byly o Velikonocích nuceně zavřeny křesťanské kostely, ano. Ale nebyly zavřeny mešity, protože ano. Končil Ramadán. Ano. Takže tam... A já jenom připomenu ještě jednu důležitou věc, když už jsme u toho, že když tady dělali bordel Black Lives Matter, když tady v Neuköllnu rabovali, když tady, já myslím, že to bylo ve Stuttgartu zrovna, když tam prostě taky dělali rabování a tyhle ty věci, tak to média všechno prostě jakože demokracie a že právo a já nevím, kde jsi, co jsi, jo, a nikdo neřekl nic, že by tím porušovali nějaký korona nařízení, nebo že by mohli riskovat virus nebo cokoliv, jo. Ani slovo. Potom teďkon samozřejmě demonstrace proti tomu Lukašenkovi. Opět vláda to podporuje, tyhle ty demonstrace, ona to podporuje, německá, myslím, vláda, jo. Jak je to demokratický a jak mají demonstrovat a tak, ale když mají demonstrovat proti vládě vlastní lidi, tak jim to zakážou. Zakáže, ano, to je ta dvojí morálka. Jo, takže asi tak. Tak jdu na to jenom, co napsala paní. Mm-hmm. Takže ten ti cituji, co psal Robert Kennedy junior. Válka ano. V Sýrii je jen další potrubní válkou, kterou vedou USA se svými spojenci v regionu Blízkého východu. O prezidenta Asáda nejde. Takže paní píše, hledejte na parlamentních listech válka v Sýrii, jde o něco úplně jiného. Výborná analýza, žádné blábolení o lidských právech. Pěkný večer, děkuji za zajímavý rozhovor, paní Dagmar. Takže kdo se může, tak se podívá na ty parlamentní listy. Ano. To byla otázka, takže vemu další telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Žárka Spolovní. Pane Kapele, zdravím vás a pana Chytru, prosím vás, já jsem se teď prvé domů, abych poslouchala váš přenos, slyším, že tam hovoříte o nějaké demonstraci a já jsem na Facebooku našla, že se na zítra v Německu chystá nějaká velikánská demonstrace, ale... že 5 milionů lidí. Je to pravda nebo je to fake, prosím vás? Ne, je to pravda. Je to pravda. Děkuju. Tak no, jestli, a už jste o tom hovořili, já vás nechci zdržovat, tak já jenom, jestli to je pravda, že bych se potom teda popídila dál. Budete ještě o tom hovořit dneska v pořadu nějak. Tak my jsme o tom hovořili celou první hodinu. Tak jo, takže já to posuníte z archivu. No, děkuju vám. Děkuji, nebo to, jestli je pravda. Děkuju vám. Naschledanou. Tak Zdenku, takže tady jsme se dozvěděli, se vracím k té SMS-ce od paní Dagmar, že
on je opravdu zřejmě pravděpodobně Robert Kennedy Jr. na straně Donalda Trumpa, kterému se taky moc v Sýrii válčit nechce. Tak to je dobře. A já nevím, jestli chceš tomu vyjádřit, k tomu Robertu Kennedymu. Já můžu k tomu jenom říct, že já v podstatě podobnou informaci tady dostávám, nebo jsem tady dostal i od člověka přímo jako ze Sýrie, že skutečně tam šlo jako o, řekněme, o trošku jiný věci. My potom můžeme klidně udělat pořád na Sýrii, kde mám velice zajímavé informace a vrátit se zpátky k roku 2015. Ale v podstatě je pravda to, že Kennedy je, řekněme, proti Deep State. Ano, proti Deep State. Tam to je daný. A je to právě velice zajímavý, protože klan Kennedyů patří přesně tam do toho Deep State. Takže ona se vždycky najde někde nějaká černá ovce, že jo? Ano. Dobrý večer, pánové, další dotaz. Pana chytry si vážím za boj proti restitucím nacistům, info z Německa, postoj k Istanbulské úmluvě a tak dále. Ano. Poslouchá se hezky, co říká, že Německo povstane. Bohužel ten optimismus nezdílím vlivem zkušeností s Němci. Hitlera se nebyli schopni zbavit. Islamizace se vším, co přináší jako děti pod vlakem, ubodání, soudy, požehnané násilí, pedofilie a tak dále, jim roky nevadí. Jako stádo i vždy v minulosti jich 95% drží hubu a krok. Nebo nesouhlasíte? Ptá se Jirka z Pardubic. Ano, ano. Já chci jenom tady zdůraznit, že já nejsem jako přílišný přehnaný optimista, že by se opravdu něco mohlo změnit. Já mám akorát radost z toho, že prostě proti tomu, proti té vládě tady německý, skorumpovaný, už konečně jde taky někdo jiný, než jenom ti lidé, řekněme, kteří proti ní jako bojují těch předchozích 5 let od toho roku 2015, jestli mi rozumíte. A jenom zopakuju to, co už jsem říkal. Němcům je úplně všechno jedno. Oni nepůjdou, nebo většině z nich, oni nepůjdou demonstrovat proti migraci, proti islámu, nebo proti... oni nepůjdou, protože jich se to osobně, plošně všech netýká. A je to hlavně nezajímá. Oni je zajímá vlastní biznis, vlastní pohodlí, vlastní blahobyt. A pokud tohleto mají, tak já to přirovnám jako... Ale ono je to i u nás. Většina lidí taky zajímá, jestli mají narvaný košíky ze supermarketu a jestli si zajedou tamhle na dovoleno a jestli si večer v 6 pustí nějakou tu růžovou zahradu nebo jakou blbost. Jo? Máš pravdu. A to je právě přesně ono. Tady je právě ale důležitý to, že ty lidi se zvedli, i jiní lidi, i některý z té spící většiny, že se zvedli právě proto, že už zjistili, že jde opravdu do tuhýho a že je tady velice velký a vážný riziko toho, že my se tady vřítíme opravdu do totality, ale do takový, kterou jsme tu ještě neměli. Tak ono už to je daleko horší totalita než kdysi, protože u vás tam v Německu se už lidi bojejí nahlas mluvit nesouhlasně nebo kriticky, protože to je trestné. Tam, když někdo řekne, že muslimáci jsou jako zvířata, tak za to můžou jít, za to dostanou soud a vysokou pokutu a dokonce za to můžou jít do vězení. No tak samozřejmě, tak to je tady... To tady je, že jo, to se řekne, že to je Volksverhetzung nebo něco takového a hned člověk jde, no. Takže ono to je, tady se jedná o to, že opravdu ty Němci snad se zvednou a úplně
kvůli jiné věci, než, ale v podstatě, že se ta vláda těmi masami lidí bude muset zabývat. A v podstatě je jedno, jestli se jedná o migranty, anebo jestli se jedná o ten humbuk a snahu o zotročení těmi koronavirovými opatřeními. Ano, přesně tak. Přesně tak. Jako mě osobně, si k tomu dovolím jenom takovou poznámku, mě osobně je dneska už úplně jedno, z jakého důvodu. Ale důležitý pro mě je, že prostě proti týhletý vládě jdou. Tak, ano, přesně tak. A další dotaz. Zdravím oba pány, mám dotaz na pana Chytru. Jako byste se vyhýbal říct něco více o imigraci? Vždyť Němci toho také mají dost tou pakáží, píše Luďa z Vysočiny. Mm-hmm. Tak ono samozřejmě, celá ta korona, celý to korona téma, tu migraci teď jako dost, řekněme, informačně zastínilo. Jo? Ono ani v médiích se toho člověk teď moc nedoví, protože samozřejmě ani, řekněme, spolková vláda se tomu nějak moc jako nevěnuje, jo, veřejně. Takže ono k tomu teďkon, momentálně, toho ani jako co říct moc není. Tady poslední velká zpráva byla vlastně to, co řekl tehdy nedávno v Bundestagu Heiko Maas. Na to si měl Vladimír ten pěkný rozhovor s panem Bystroněm, a vlastně od té doby je jakože mediální, řekněme, klid, protože oni opravdu to dneska zase, když člověk otevře ty média, tak to je samý korona sem, korona tam a prostě zase, že všichni umřeme pomalu a já nevím co, takže to není to, že já bych se něčemu vyhýbal, ale to je prostě daný tou situací, to, co se opravdu teď aktuálně v tom Německu děje. Tady akorát tomu můžu jenom poznamenat, že samozřejmě import, jo, afrických migrantů samozřejmě pokračuje dál do Itálie. Tam, německé neziskovky řádějí ve Středozemním moři a samozřejmě vyloďují to dál v Itálii, ale to je zatím asi tak všechno, co se k tomu teď momentálně dá říct. Tak ono, zaprvé se dějou stejně ty věci, které se děly, ano. Ale díky tomu šílenství schválně médií vyprovokovaném šílenství s tom koronáči, ano. Protože oni potřebují postrašit, zastrašit populaci. Oni ano. Potřebují ty lidi dostat z ulic, oni potřebují ty lidi zavřít doma, oni potřebují, aby ty lidi měli hlad, protože budou mít míň a míň peněz, bude zdražší a dražší jídlo, vyleze šíleným způsobem inflace, znehodnotí se úspory, znehodnotí se peníze, budou tady tlaky na zrušení hotovosti díky tomu koronaviru. A do toho si ti migranti dělají to, co si dělají pořád. To znamená, já jsem nedávno čet, teďka nevím, kde to bylo, že šla holka nějaká, teď nedávno, šla se psem vyvenčit psa a nějaký muslim, dokonce tam dali jméno potom, jí přejel autem a rozmašíroval jí autem tak, že ji roztrhal na kusy. Jo. A byl chycený, jo, a já si teďka nepamatuju, jak, ale myslím si, že z něj dělají zase blázna, že to je nesmyslné, a že to byl člověk, který prošel nějakým tím policejním výzkumem a že byl neškodný, že nebyl napojený na žádný, že na žádný tyhle ty radikální muslimské organizace, ale přitom, když na ní jezdil, tak řval slyšitelně Alláhu Akbar. Takže to se děje, to se nepřestalo dít. Jenomže to všechno zastínil ten uměle vytvořený humbuk s koronavirem. Ano, ano. A to je ano. Ten důvod taky, kromě finanční krize. Je to přesně tak, jak to říkáš. A ono samozřejmě díky té koronakrizi, tyhle
tomuhle uměle vyvolanému humbuku, tak oni i tyhle cty, ono bude i těžší a těžší se k takovýmhle zprávám právě i třeba například jako dostávat, jo. Přesně tak, a to je ten důvod, zase další důvod, protože si vemte, že když tady u nás byl ten koronavirus tématem skoro pořád, tak my jsme se na ty alternativně pomalu nedostali k žádným důležitým informacím, protože nikdo nepsal o ničem jiným, i ty zahraniční alternativy, než jenom o tom koronáči, protože jsme měli všichni strach, já jsem měl taky strach, protože jsem starý a nemocný. Jo, takže se nedá co divit. Já znám paní, který je 65 let a ta je úplně psychicky, ale úplně psychicky v háji, protože ona brečí, ona si k sobě nikoho nepustí. Ona je ona má panickou hrůzu opravdu z toho, že umře na koronavirus, jen co vystrčí vlastně paty z domu. Takže ona je jenom doma, ona od března, ona nikam nechodí, ona je v těžkých depresích, jenomže takových lidí jsou tisíce. A to byl ten důvod, Zdenku, proč to dělali? Ano. Protože to jsou starý lidi. Ale ti si pamatují, jak to bylo ještě dříve. Ale oni se takhle bojí i ti mladí někteří. A na druhou stranu někteří si zase dělají v takové mejdany, kde cucají z jednoho brčka, aby zjistili, jestli chytnou koronáč. Jo? Takže to jsou takové extrémy z obou stran. Ale s problémy s migrací vůbec nejsou ukončené. Naopak, a ještě druhou věc se zeptám, Zdenku, jestli pak se někdy píše, že jakým způsobem koronavirus nebo COVID-19 postihl ty geta těch muslimáků a černochů, těch migrantů. Jestli pak se to někde uvádí? Ne, to si tady... To se tady nedozvíš. Tady se dozvíš zpráv maximálně jenom takový ty zprávy, jako kolik je zase nově nakažených a jak ty počty přibývají, ale je to všeobecně. Jo? Já jsem nezaznamenal zprávu, že by prostě řekli, že tady v té lokalitě, v tomhle uprchlickém zařízení prostě bylo tolik a tolik, nebo je tolik a tolik případů a tak dále. Jo. Takže takovýhle informace jako opravdu jsem to nezaregistroval. Ne, ty se nedávají zkrátka. To se zkrátka nedává. Oni třeba řeknou, jo, tamhle na škole byl nějaký ausbruch, jo, jakože to tam jako vypuklo, jo, tři nakažení a tak. Prostě, víš, Vladimíre, lidi jsou vydeptaní z toho. A mě to deptá taky, že oni ty čísla, oni úplně to tak emocionálně, kolik je nakažených, jak je to strašný, ale nikdo neumírá, pro Boha. Pro Boha, dík, nikdo neumírá. Přesně a ty lidi tak. Jsou úplně, ale oni slyší jenom, tolik je nakažených a ty lidi jsou úplně, jak kdyby už to byli lidi, kteří umřeli. A nebo kdyby už oni umírali, ano. Ano, je to tak. No. A to ještě se to bude zvyšovat, jakmile přijde podzim, tak největší, jak jsem se dověděl od svého kamaráda lékaře Pepi, zdravím Pepu Žižku, tak největší výskyt epidemií chřipek je od listopadu v podstatě přes nový rok do toho února. Ano. To je největší to, tak oni teď, začíná to už začátkem října, listopadu, to první nemocný. A umím si představit, a ptám se tě, jestli to čekáš, nebo jak bude úplná hysterie, že to je koronáč a přitom to bude normální chřipka. Ano. Samozřejmě, to je, no proto oni jsou si tak jistí v kramflecích. Přesně tak. Když tvrdějí, že přijde druhá vlna korona, protože přijde úplně normální, regulérní vlna chřipek.
tak jako desetiletí zpátky pravidelně to přicházelo. Samozřejmě, samozřejmě. Co je zajímavé, tak proč oni třeba neřeknou, Vladimíre, že minulý rok zemřelo, já nevím, 1 300 000 lidí jak se jmenuje ta plicní nemoc? Ebolie? Ne. Pneumonie? Jak to mají bezdomovci? Tuberkulóza? Tuberkulóza, ano. Proč oni neřeknou, že takový, že 1 300 000 lidí umřelo na tuberkulózu a kolik jich umřelo na koronu? To je prostě nesrovnatelný. A nosil někdo kvůli tuberkulóze minulý rok roušky? A nejenom to. Nenosil. Ano, byla kvůli tomu mediální hysterie? No nebyla. A poslouchej, v loni od listopadu do února na obyčejnou chřipku zemřelo asi 1470 lidí v České republice. Ano, ano. Byli to starší nemocní lidi. Naprosto běžně. Bylo za stejnou dobu, jako je teď ta pandemie, jak tomu říkají, toho koronaviru. A ono umřelo 430 lidí. A já se ptám, umřeli jenom na koronavirus? Anebo umřeli na něco jiného s tím, že byli nakaženi koronavirem? To se taky nikde nedozvíš. Ano, ano. A to hodně právě tyhle ty manipulace s těma číslama a ty odůvodnění vlastně těch úmrtí, to strašně kritizují tady ty lékaři v Německu, jo. To je vlastně jeden z jejich hlavních argumentů, že to je všecko prostě úplně zmanipulovaný. Ano. Teďka jo. Další věc, tady mi píše, já to přečtu a budem se o tom bavit chvilku. Mm-hmm. Doktorku Pekovou chtějí dostat do basy. Dnes píšou na netu, že ji chtějí zažalovat. Já jsem to taky četl. Svobodné rádio zdraví Radek Zimčí z Valmezu. Ano, já jsem taky čet, že dokonce tam padlo nějaké obvinění a tak dále. Zkrátka se jim nehodí paní doktorka Peková. Já jsem paní doktorku, psal jsem jí maila a zatím neodpověděla. Já se jí zkusím zavolat. Ale vůbec bych se nedivil, kdyby už k nám nechtěla jít právě z toho důvodu, že už takhle má velké problémy. Jo, protože se nehodí tomu establishmentu, nehodí se Hamáčkovi, nehodí se do krámu, ona to ti říkala pravdu. Ano, ano, ano. Jako já musím říct jednu věc, že já souhlasím s tím, že ten virus existuje. O tom nediskutuju a o tom ani diskuze není. Ne. Ale s čím já už nesouhlasím, tak jsou ty účinky a vlastně to chování toho viru tak, jak oni to popisují. Protože to vůbec není pravda. To prostě vůbec není pravda. Ten virus je, on má nějaké své vlastnosti a tak dále, ale ten zbytek, co oni k němu přidávají, tak to jsou všecko lži. A to je můj jasný postoj k tomuhle tomu viru. Za prvé, za druhé, máš pravdu, souhlasím s tebou, tady se neskutečně manipuluje s čísly. Ano. Tam jsem někde četl v nějakém státě, ve Spojených státech, teďka si nepamatuju kde, že nemocnice praskají a márnice, že nestačí, já nevím co ještě, že dělají na směny a to. A já jsem dostal z toho státu mail od našeho posluchače a on říkal, tak já asi žiju někde v jiném státě, já teďka nevím, který, jak se jmenoval ten stát, protože tady se nic neděje. Ale u nás tam psali úplně strašlivý lži. A je to přesně podle scénáře nového světového řádu a vy, kdo jste slyšeli, nebo znova to můžete najít na našem archivu, kdo jste si poslouchali pořad Štrasburské memorandum, které vzniklo v roce 2014 a já jsem ho v roce 2015 tady nebo 16 četl, udělal jsem o tom pořad, tam to všechno bylo napsané. To je ten scénář, který podepsal tehdejší předseda nebo jakoby prezident Evropské unie von Rompuy,
podepsal to zástupce první náměstek papeže Františka a první náměstek patriarcha Kirily Moskevského. Podepsali to prezidenti některých států velkých. A ono to takhle. A tam se popisovalo přesně, kdy přijde do školy inkluze, přesně, kdy přijdou na pořad dne manželství pro všechny, homosexuální sňatky, adopce dětí, přišli tam, byly tam nákazy, že se budou šířit. Tam to všechno bylo a jede se podle plánu. A ono stačí si projít tu agendu pro udržitelný rozvoj. Vždyť konec konců, tam to pod tím jedním bodem zdravotnictví, dostupná zdravotní péče pro všechny, tam, když to člověk si přečte, tak tam taky najde to očkování, že jo? Vlastně dostupnost, celosvětová dostupnost k očkování. Ano. Jo? Takže a my jsme tu agendu pro udržitelný rozvoj taky díky Sobotka, ten to prostě podepsal v roce 2015. Aniž by se o tom hovořilo ve sněmovně. Nic, nula. Nic. Ano. Co ve sněmovně, ale hlavně veřejnosti. A veřejnost to nevěděla vůbec. Nikdo. Ano, je to tak. A tam to taky všechno, protože to si všechno souvisí se vším tímhle ty věci. Samozřejmě. Tam bylo dokonce i to, co se teďka děje, to sjednocení církve. A podívejte se, co tady hlásá ten lžipapež Bergoglio, že islám je rovnocenné křesťanství, že všechny v podstatě je jedno, jakým způsobem, ale všichni, že uznávají jednoho Boha, ať už se jmenuje Aláh, nebo u nás křesťanů Bůh, anebo Buddha, nebo kdokoliv jiný, nebo Zarašutra, nebo kdokoliv jiný. Když to tam taky bylo v tom, v těchto prognózách, sjednocení jednoho velkého náboženství pro všechny. Je to Kalergiho plán naplňovaný do posledního písmene. A tady na to lidi pořád skáčou a skáčou. Jo. A největší sranda, a Zinku, zeptám se tě. To opravdu v Německu, ty lidi, tady u nás v České republice máme aspoň lidi, jejich málo, v podstatě, myslím, percentuálně, dejme tomu, řekněme, 15%, který takhle přemýšlí schánit ty informace. To v Německu ani těch 15% lidí se o to nestará, nezajímá je to? Jo, já myslím, že víc, jenomže víš, Vladimíre, spousta lidí, která o tom ví, tak oni se neprojeví, oni nepůjdou na žádnou demonstraci, oni ti dokonce nedají ani like na Facebooku, protože oni se prostě bojí, jo, a oni samozřejmě nechtějí mít problémy. Proč by riskovali, že přijdou o práci, nebo že jim Antifa prostě tamhle pomaluje dveře, nebo jo, rozumíš. A já jsem to, ale já ti musím říct svoji zkušenost tady z Berlína, která mě velice potěšila. Já jsem dostal tady, nebo jsem si koupil místo té masky na pusu. Ty roušky. Tak jsem si koupil takovej černý hadr, řekněme, kde je bílým písmem napsáno FCK, jako fak, NVO. Je to bílý. Hele, a představ si, mně se každý den, já jsem to teda teď bohužel někde zapomněl, ale každý den, co jsem to vozil, tak normálně lidi v Ubánu, když jsem jezdil z práce nebo do práce, a hlavně ženský, jo, tak na mě ukazovali jakože palec nahoru, nebo se na mě usmívali, nebo dokonce jedna paní za mnou přišla, stoupla si vedle mě a pošeptala mi jako, že je stejného názoru a tak, že oni ty lidi vědí, ale co to je, oni vědí, co to a jako můžu ti říct, že ono těch lidí je hodně, zřejmě hodně, ale ten strach prostě z těch represí, jo, on jim nedovolí. A ono možná, že i teď tím protestem proti těm opatřením koronavirovým se svezou i ty protesty proti tomu všemu omezování, který ta německá vláda, vůbec ty vlády světa dělají proti lidem.
No, doufejme, no, doufejme, já bych si to moc přál, já protože samozřejmě Berlín je teďkon naprostým středobodem vlastně, kde se může něco pohnout jako k lepšímu v otázce těchto z těch úplně nesmyslných, nesmyslných koronavirových nařízení. Protože pokud je pandemie, tak se mají lidi zavřít doma do karantény. Nikdo nemá kde co courat po venku a má se prostě přečkat, než ta pandemie, řekněme, ten virus, já nevím, odejde, odezní, vymře, nebo cokoliv. Ale protože ona žádná pandemie není, není tak oni samozřejmě dělají tyhle ty restriktivní, naprosto zbytečný opatření z těch důvodů, o kterých jsme se tady v podstatě teď téměř celý 2 hodiny bavili. A teď mám velice zajímavou SMS-ku, poslouchej. Když korona začala v Moskvě, analyzovali zemřelé na COVID podle metodiky Světové zdravotní organizace, a tady WHO, a zjistili pitvami, že pouze 30% zemřelo na COVID a 70% s COVIDem, píše posluchač Vítěz z Prahy. Jo? To znamená, že to je to, co jsme se mi tady o tom říkali. Ti lidé byli nemocní a pravdou je, že třeba ten COVID jim to úmrtí urychlil, že by tady třeba ještě rok, dva mohli být, to nevím. Aha. Ale aha. Ano. Ano. Takhle ano. Udělat z toho hysterii a zavřít lidi doma, když potom umírají na to, že se bojí jít k doktorům, nebo je doktoři nevemou. Ano. Je to přesně tak. Já jsem četl ještě jeden taky velice zajímavý článek. Hmm. A to, že třeba v Indii už žádná epidemie, natož pandemie nehrozí, protože tam údajně má být již vlastně ta společnost, to obyvatelstvo autoimunní, protože to tam mělo už ta autoimunita přesáhnout nějakých 55% populace, kdy v podstatě je jakákoliv pandemie nebo epidemie prostě vyloučena. Mm-hmm. Jo? Takže jako jestli to tak odůvodnili tím, aby tam prostě nemuseli ty restrikce mít nebo tak, tak to bylo docela mazaný odůvodnění. Oni by se tam v té Indii, tam je to je země dvou stáří. Na jedné straně lítají velice úspěšně do kosmu a jejich města jsou supermoderní a o 800 kilometrů dál v těch vesnicích se žije ve středověku, jo, takže ano, je to tak. Takže tam by se těžko ty opatření stejně zaváděla, že jo? No, ale každopádně jako taky si tam žádná katastrofa neděje. Nedělá, no, přesně tak. Jo. Ale to, co dělají v té Austrálii, no to už je něco strašného teda. Jako já musím říct jednu věc, jo. To, že Germáni jako Němci, že jsou prostě v určitých otázkách, ať už je to migrace nebo cokoliv, že jsou prostě padlí na hlavu, tak o tom jsme se bavili za posledních 5 let opravdu několikrát, ale nemají na anglosasy. No. Anglosasové, to je prostě úplně, to je nejhorší, co vůbec může být. Jo? Protože ty jsou úplně mimo. Úplně pitomí. Ano. Tak Zdenku, prosím tebe, máme 9. hodinu, budeme minutu pomalu končit. Dokonce. Já jenom počítám s tebou, že před 12. přijedeš. Ano. 11. to znamená v pátek, si uděláme pořad ze studiu. Ano. A budu se těšit na všechny, stejně asi jako ty, kteří dorazíte na velkou dobrou. A znova říkám, já už tam budu od 11 hodin, protože si tam dám oběd. A můžeme si tam do těch 13 hodin povídat a potom tam se začnou scházet hosté a můžete si povídat i s nimi. Takže Zdenka tam uvidíte určitě, to už jsme domluveni a vás všechny ostatní srdečně zvu. Samozřejmě Zdenka taky.
Děkuju moc krát, samozřejmě přijedu, taky se na všechny moc těším a budu se těšit i na to vysílání, co tomu bude samozřejmě předcházet. 11. září. Ano. Tak vážení přátelé, já Zdeňkovi Chytrovi děkuji, že si na nás udělal čas a přeju mu, aby se mu dařilo, aby byl zdravý a plný energie, jako je. No a za těch více jak 14 dní se budu těšit na viděnou. Já se budu také moc těšit na viděnou, naslyšenou a... A tak vůbec. A tak vůbec. Ano. Zdeňku, měj se hezky, ahoj. Taky. Dobrou noc. Vážení přátelé, takže to bylo dnešní povídání se Zdeňkem Chytrou. A teď si pustíme Karla Kryla a já mezi tím předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě ze studia Beta je to všechno. Přeju hezký poslech a potom příjemnou dobrou noc.